já si myslím, že jsme se dali dobrý utkání, přípravný, že to mělo úroveň, že bylo vidět, že na sebe narazili dvě vyspělá ligová mužstva. Bylo to poměrně i na taktický úrovni dobře zvládnutý, myslím, z obou stran. A jediný, co je ten výsledek, no tak my jsme ten zápas určitě neměli prohrát, měli jsme určitě víc možností než soupeř. Já jsem zhodou spokojený, akorát co můžu vytknout, tak se nám to zakončení nepodařilo dobře, chytal brankaři Liberce, o to odchytali. A jinak ten způsob byl sympatický. Jo. Myslím si, že jsme ve fázi, kdy z taktického hlediska začíná se to jakoby stabilizovat. Efektivita, to je jediné, co tomu dnešnímu zápasu chybělo, včetně penalty, tak větší šance už by nemůže. Že? Tak prostě výsledek určitě neodpovídá tomu průběhu hry, slušla by tomu zápasu minimálně remíza a možná, že i víc. Vypracovali jsme si jako pár dobrých šancí. Po hlavičke, myslím, že Tomáš Nici tam bol. Boli tam mám jeden náznaky z druhej strany, kde centroval Jardo Zmrhal a myslím si, že sme ohrozili viacej branku. Prakticky ja som si nešal ani na balón. Ja som tam mrzol v tomto mraze a chalani predvedli veľmi dobrý výkon prvý polčas. Byl to asi zatím nejtěžší soupeř, co jsme odehráli tady v té zimní lize a já myslím, že výkon to nebyl špatný, je škoda toho obdrženého gólu, co jsme dostali, já si myslím, že my jsme taky měli spoustu příležitostí a je prostě škoda, že jsme s tím nenaložili líp, ale v těchto podmínkách v takové zimě si myslím, že to bylo kvalitní příprava. Byl to ligový soupeř, takže jsme ty síly trošičku posílali postupně a byl to i záměr, aby ty hráči, kteří se blíží víc základu, aby už se adaptovali i na delší zátěž než poločas, liga se blíží. Tak zima připravila, patří to k tomu, že trénuje se, někdy se pretrénuje a to je jako klasické trojfázové tréninky, čo bol nějaká nárok, ale tak to patří k tomu, trošku nabrat objem. Já jsem spokojený, až na Martina Dobrotku, který má vleklý, neustálý problémy, je kádr zdravý, Tomáš Michala se postupně dostává do tréninku, takže to je to první hledisko zdravotní, to zatím to nechci zakřiknout, ale je to stabilizovaný, je to v pořádku, příprava jde podle plánu, trošku ty mrazí teďko, no ale zase jim brzo utečeme, takže já zatím jsem spokojený a z hlediska takového toho herního posunu mužstva cítím, že to mužstvo vnímá věci, které jsou do něj pumpovány a snaží se dělat a myslím si, že ta hra se zlepšuje a že můžeme, pokud budeme zdraví, zlížet k další fázi přípravy s optimismem. Já jsem s tou přípravou spokojený a jsem strašně rád to, co trenér udělal, že jsme odjeli do tepla a měli jsme možnost se připravovat tam v těch kvalitních podmínkách a člověk mnohem líp regeneruje a si myslím, že jsme se mnohem dřív dostali do takový tý, nechci říct herní pohody, ale je to určitě znát, než když bychom měli být celou dobu v té zimě tady na těch površích, takže já jsem za to hrozně rád, jak to trenér zvolil a teď nás čeká ještě 12 dní nebo 10 dní v Turecku a vám si myslím, že to doladíme a že to bude úplně perfektní pak. Tak rozhodně to je něco jiné jako tyto klimatické podmínky. Samozřejmě pro člověka je vždycky lepší, když může trávit aj fotbalový čas někde na trave, ne na umělé tráve, normálně na kvalitné tráve, na kvalitních terénech v dobrém počasí a s výbornými supermi. Prostě tak nastupuju a to je asi rozhodnutí trenéra, mi říkal, že budu kapitán teďko na ty zápasy, ale samozřejmě ještě není liga a já myslím, že tohle to není asi úplně důležitý. Nechce to z něho hloupě, samozřejmě mi by to těšilo, ale my teď máme úplně jiný starosti, než řešit, kdo bude nebo nebude kapitán. Byl v nějakým balíku kapitánu z předchozího, z předchozí doby z podzimu a volba kapitána určitě proběhne, ještě to není na pořadu dne, ještě se tím nezabýváme.